Ahoj lidi, tady Mrby, ptete na vítně asi dalšího videa, tentokrát u hry jménem Unturned. Tuhle hru možná nejspíše znáte, je to free hra na Steamu. Je to vlastně survival hra s takovou horší grafikou v fuzovkách, jakože záleží, jaký máte vkus, že ano? A je to vlastně zombie survival hra. A právě, nevím, co se tady vůbec děje, že mi tady zabíjí zombík, když jsem na žebříku, no to nevadí. Tak a pokud tu hru zase tak moc dobře neznáte, tak si právě tentokrát, nebo ne, tentokrát právě si ukážem, abyste si se mnou mohli prohlídnout. Já jsem hru teda už hrál, ale taky tady máme co novýho, a to, že jsme na nějaký Halloween mapě, podle toho, co jsem vyčetl z názvu serveru. A tuhle mapu jsem ještě nehrál ani jednou a uvidíme, co tady najdeme. A musíme nechat nějakou zbraň, protože tady jsou ty zombíci, kteří nás moc nemají v lásce. Tady nějaké oblečení, ale nějaká brokovnice, jsou náboje, jsou. Tak to dobrý. Přebij, přebij. Výborně, tak to bychom měli. Tak to jsme našli docela dobrou věc, tak do začátku, na to, že jsme se také spavili. Tak to je dost dobrý. Co tady ještě máme? Máme osnatý drát. Nějaký ty náboje. Tohle už sbírat nemusíme, tady ty, hele, nějaký náboje další. To jsou přímo ty do té zbraně. Broky. Asi by to mělo, ne? Jo, asi jo. Jo, zmizel nás inventory, to znamená, že jsme dali do té zbraně. Tak to je super. Tady máme chocolate bar. A prohlídneme si tohleto nějaký, nevím co to je, nějaký vězení. Asi jo. Takový Alcatraz na ostrově. Jo, už jenom podle toho, že tady jsou v oranžových kombinézách, no tak jasně no. A on to je vlastně, jak mají ty červené uniformy, tak se mi to zdá, že takovýhle nosí v Kanadě, ne? Státní příslušníci. Tak tady máme další náboj do brokovnice, tak to se nám docela daří, jo. Tak to jsem docela rád, takhle se mi už dlouho nedadařilo, tak do začátku do hry. Jo, je tady kanadská vlajka, no, takže nečekaně je to v Kanadě. Tak, já nevím, jestli se mi chce pouštět do tady těch 5 nebo 4 zombíků. To bych jsem si zbytečně vypítal náboj, ale zase tam je nějaký loot určitě a tamhle určitě taky, no tak jdem na ně, no. Tak pojďte. Jeden, druhý, třetí, přebijem. Jeden, ale co se stalo? Jak to, že jim to neubírá? What the hell? Další dead. No, on ještě není, tyjo. Plus 2 experience. Tak jdeme nahoru a zjistíme, co tam máme. Jinak, tahle hra je lepší, když ji hráte ve více hráčích, a nejenom v jednom, jako to dělám právě já. Protože je to pak větší sranda a ta hra vlastně je o tom, že to máte hrát ve více hráčích, že jako většina survival hry, protože když hráte sami, tak většinou máte mnohem menší šanci na přežití. Takže dáme nějaký obyčejný vězeňský, podíváme se dovnitř, co tady máme. Na zamčený. Nějaká pavučina, přesto se dá projít, jo. To jsem zvědět, co tady najdem. Zatím teda nic moc, co to je? Nůž. Butterfly. Tak to je dobrý. To je dobrá věc. Dále nic. A tady něco je nahoře. Zase nějaký oblečení, jo, a kalhoty. Ty nemáme, takže ty si můžeme vzít klidně. Nemáme. Nebo... What? No tak já nevím, protože oni jsou oranžový a tady vypadají se takový, mají jednou barvu tady, no tak to je jedno. Jdem si kouknout nahoru, co tam najdem, či si vytáhne motýlka. No když tady asi už žádný zombíci nejsou, takže to je asi jedno. To je vůbec nic, to je tak málo lootu. Asi fakt že jo. Tak to nechápu, tady jsou prostě mříže, a tady jsou vyražený mříže, to by mě zajímalo, kde se ty vyražený mříže vzali, když tady jsou. To se mi dopřinese na ozdobu, nebo co?
Pochopil bych to, že to bylo před tady tím, jo? Že jako jsou vyražený mříže, protože tady už nejsou. A tam jsou, takže what the fuck. No, to je jedno, nebudeme to řešit. No a nějaký novinky, takže brzo asi můžete očekávat, už jenom kvůli tomu, že teďka natáčím jenom Minecraft Story Mode, který třeba nemusí nikoho, nebo někoho, ne nikoho, ale někoho bavit, tak vám... Jo, tady je brokovnice další. Tak vám brzy natočím video ze, nejspíše, ne na 100%, ale nejspíše ze hry Don't Starve, pokud ji znáte, jak je to vlastně taky survival hra, ale úplně na jiný způsob, než je vlastně třeba internet, jo. Takže snad se vám potom bude líbit, nebudu to hrát sám, budu to hrát s kámošem, nebo možná s více kámošem a uvidím. A nejspíše můžete asi tak do max. Ale co to je bylo? Nějaká střelba. Nejspíše max do 2 měsíců očekávat... Tam je dohoře, nebo ne? Challenge. Nejspíše, zase neříkám na 100%, jo? Nejspíše. Challenge, kde vlastně budu s kámošima ochutnávat, hele tam někdo je. Jedny omáčky, chili, které jsem koupil v internetovém obchodě semínka-chili.cz, nebo jak to je. A je tam vlastně chili omáčka, která vlastně je z papričky, z té nejpálivější na světě, nebo z bývalý nejpálivější na světě, a to je Scorpion Moruga. Což je vlastně hodně ostrá omáčka. A pokud se fakt vydaří a domluvíme se s kámošem na nějakým to určitým termínu, tak jim můžete očekávat v brzké době. Nejspíše do těch 2 měsíců. Max. No. A jak by mě hlavně zajímalo, kam se podíval tam ten hráč. Jo, tam vedu nějaký dva. Ty jdou někam pryč. A nějak se jen za něma nechce, protože... Nechci zbytečně umřít. Když vlastně když jsou v té vodě, tak by se dalo chce zabít, ale tak to je nám jedno, protože... My máme docela dobrý věci, takže nepotřebujeme nikoho zabíjet kvůli lootu. Já jsem tam radši, když jsem s někým friendly na takových survival hrách, protože potom, když třeba nám s kým hrát a někoho potkáte, tak se s ním jakože pokecáte, jakože vymíte si třeba navzájem nějaký věci a podobně. Ale je to strašně riskantní už jenom v tom, že vlastně vy jste friendly, ale on friendly není a potom vás zradí a prostě vás zabije, když to nebudete čekat a takový té věci. Takže je to strašně riskantní, no, protože vlastně většina lidí ty ostatní zabijí okamžitě, když je potká, protože jim prostě nevěří. A já to taky tak dělám, protože šance, že naváznete někoho, kdo je friendly, je opravdu malá a tamhle nahoře někdo je a já bych docela rád překvapil ze zálohy, když to bude čekat, protože pochybuji o tom, že je friendly, protože tady na internet není nikdo friendly. Tady když je někdo... Aha, toto je zombík. Tak nic. Tady když už je někdo friendly, tak to je fakt jako úplná náhoda. Tak pojď. Jinak, jak zabíjet zombíky takhle? Zbraní na blízkost. Musíte neustále ustupovat dozadu a aby vás netrfili a furt také prostě ustoupit dozadu, hitnout. A furt dokola. Work jeans. Ty budou asi lepší. Tak je oblíknu. To dropnem. Tak. Tady nic není v těch kontejnerech. To třeba tady taky nic. No vypadá to, že asi nic. Takže jdem pokračovat dál. Tady nějaký generátor, cože? To se nám jako vejde do kapsy, jo? Wow. Kdyby to tak jak fungovalo i v reálu, prostě bych vzal generátor, zdrčil co do kapsy u Jean a prostě bych si vzal sebou domů. Easy, ne? No, tady už je těch zombíků trošku víc. Což znamená, že musíme postupně. Takže jeden. A ten šel rychle k zemi. Druhej, ty rozdál spíš jako první, asi ty. Ajaj, ten mě hitnul. Ajaj, po druhý mě hitnul. Sakra. No. A teďka už pojď jenom ty. Možná stačí jenom takhle jakože chodit kolem nich a oni se otočí jak vlastně hitnete, i když je to taky jakože jaký riskantní, protože oni třeba vás můžou hitnout, i když se koukají kam jinam, jiným směrem. Hele, nějaký pumpkin. Dýně. Halloweenská dýně, hele, on zní
Dokonce jde ten. Nějaká tráva. Hele, nějaký. Tady asi bydlel nějaký youtuber, že tady má ty monitory. Má zajímavý výhled na přístav. No, co pak má, je to nějaký loot aspoň? Ne. Jo, dost zajímavý dům. A dobrý mříže, ty se tady hodně hodí jako do toho jednoho okna. Crack shit. What? To je kdo? Vůbec nevím, co to za obchod. Nebo, what the fuck? Vůbec nechápu. Tohle to slyším poprvé, nějaký praktický. Nevím, jestli to jen čte. Sakra, jak ho hitni. Už to nejde. No, dej mu, tak. Sekáče, kramaso! To se hodí, když by se nám náhodou rozbil ten motýlek, i když ten motýlek je lepší samozřejmě. Už jenom tím, jak vypadá. No. Aha, ochot s oblečením a tady to máme, co ten zelený obchod. Tady jsou nějaký obyčejný domy, tam je pošta, pizza a tohle je banka. Co mají v bance za loot? Jako peníze mi jsou jako že k ničemu, no. Tady nějaký budou. Bankomaty, trezor, Wow. Dost dobrý věci. Co to tady je? Rope, lano, to nepotřebujem, teda si doufám, že to nepotřebujem. Zase tak dobře se v té hře nevyznám a většinou vždycky umřu, protože to je úplně jedno. Nějaký trika tady. Asi nic, co bychom potřebovali, takže můžeme jít pryč. Já nechápu, že on někdy vyskočí a někdy ne. Ta postava. Jako když má nula energie, tak jo, ale to je jedno. Tak pojď. You are dead. Game over. Slyšel jsem dobře zombíka? A už si jde pro další nášup? Nějaký další? Ne, už je mu to jedno. Tady zase nic není. Co to tady je? Lepící páska. Tady jaký nic. No. Kam se tak vydat? No, tenhle gameplay asi nebude zase tak zaživý, jenom kvůli tomu, že vlastně když to hráte sami, tak prostě není tomu co moc vyprávět, ani jako není to takový jakože takový adrenalin tady ta hra, jako třeba právě to DayZ nebo ostatní survival hry. Takže proto a takže pokud není takový záživný, tak se to omlouvám, ale chci vám tu hru jenom ukázat, pokud ji neznáte, ale určitě jste někoho viděli, ale abyste měli na co koukat, když už jsou ty prázdniny. Tak, projdeme třeba ještě tady tu cestou. Uvidíme, kam se dostane, tamhle že něco je. A nevím, kolik tady to video už má minut, asi takových 14, takže ještě takových 6 minut hraní a ukončíme tohle, tenhle ten díl, nebo tohleto videjko, uvidíme, jestli natočíme další díl z hry Outworld. Ale když budu natáčet, tak to budu natáčet určitě s někým jiným, než jenom sám. Jo, jinak tady to je takový stavení podobný, jako je ve hře Rust, pokud znáte hru Rust, kterou bych taky teoreticky mohl natočit. Což je vlastně taky survival hra a je to vlastně, není to zombie, je to vlastně, je tam radiace, ale není to zombie, je to spíš takový fakt jenom o tom, že tam prostě PvPčko hlavně jenom, no. Nebo jsou tam i zvířata, jako třeba medvěd a vlk a takovýhle, ale to je mnohem menší šance, že vás zabije zvíře, než vlastně nějaký jiný hráč, nebo pát z výšky, nebo co takovýho. Tam je jelen. Aha, tak nic no. Zaměřování level 100. Tam je nějaký most, který vede do ničeho. Ach jo. Tato hra mě přestane vdivovat. Podíváme se na ten most a asi to už za chvilku ukončíme. Už jsem se dělal, že mi nejde do druhé brokovnice, jestli jsem jí jestli se rozbila nebo něco, ne, dobrý. Má docela ještě velkou výdrž. No, podíváme se, co tam vzadu. Nějaký, co to je auta.
Tam by mohl být nějaký loot, možná nějaký zbraně nebo něco. Uvidíme. Jinak asi vám do tady toho videa dám nějakou hudbu, protože jenom to moje mluvení a chození ve hře je určitě nudný, tak aspoň aby to bylo takový víc záživný, jak mám tam do pozadí hodím nějakou tu muziku. Tak, co pak to tady budeme mít? No, zatím teda nic nevidím, tamhle něco na zemi možná leží. Uvidíme, co tady máme. No, nějaký kladivo, to nepotřebujeme. Pneumatika. Lepidlo. Proč ještě jsem jí lepidlo, pane bože? Takže tady jsou ty hrábě na listí. No, takže tady teda byl fakt dobrý loot. Takže se podíváme ještě nahoru na most, jestli tam něco nebude. Hele, tady je ten, tady je... A tady je armádní ten. Vlastně kem. A tady je... Ty zombíci jsou nějaký nahypovaný. What the fuck? Co to je? To je nějaký boss? What the hell? Pomoc! Já nechci umřít. Painkillers, co tady ještě tak může být? Tady v tom stanu musí být nějaký vojenský loot. Ježmarja, jenom besta, seber to. Dobrý, berem všechno. Tak to bylo hodně rychlý. No tak, takhle jsme hezky skončili. Byla to nádherná smrt. Taková hodně smutná, dramatická. Takže já myslím, že na ukázku hry by to stačilo asi. Doufám, že se vám tady ta hra líbila, obzvláště tady to video. A uvidíme se u nějakého dalšího videa, nejspíše u toho, u té hry Don't Starve, nebo možná u té hry Rust. A no, uvidíme, no. Takže se zatím mějte a těším se na další videa. Takže ahoj.